Mne to fakt baví, ako dlho sa mi nestalo, aby mne hra bavila. Jako takhle moc. Pokračovat nebo ne? Jako mi se to fakt líbí. To je fakt jako jedna z mála her, jako Walking Dead, to tě prostě nutí hrát dál, jako že nekoukáš ani kolik je hodin, já nemám vůbec pocit, že bych to dneska hrál nějakých 6 hodin už. These people we're going to see. How do you know about them? Overheard androids Lako captured. They said they. To je hrát SnowRunner, to není ty vole. What if it was a lie? Ale já jsem se teďko jenom rychle potřeboval najíst, vyčůrat a jsem zpátky a mám chuť hrát dál. To je nejhorší, že já to dneska možná jako ještě snad dohraju, nevím. Fakt je to hra, která mě neunavila, ba naopak se cítím jako ještě víc vzhůru. Tam taky čas utíká jak voda, jasný no, to mě u Fifi taky dneska utek, ale Fifa mě srala, jako to tě po chvíli vyčerpá, je to unavený, furt se soustředit, ale tohle co mě baví. Vzdálenost a počasí pak. Nouzové brzdy aktivované. Co se to děje? This doesn't look good. Ah. Tyjo. Teď mě nějak zaskočilo, nebo nevím, co to bylo. Co tady ještě budu si dneska. Fakt je to výborný. Kouří se z toho. Je to rozbitý. Možná se přijde přenosu, to ne. A fakt mě nějak zaskočilo úplně, jsem se málem udusil teď. Dnesky naštěstí stihnu vypnout ten mikrofon, takže pohoda. Vy jste to měli bez zvuku, kdyby se mě tady něco stalo. Aha. Najít přístřeší, to ale jako kde? Zůstaneme v autě, ne? To jako kde mám tady najít přístřeší, to mám vyrazit jako nějakým směrem? Tamhle je šipka. Tak jdeme hledat přístřeší, no. Škoda, že nemůžu běhat s tou holčinou. A mám vlasy jako sníh. Jak nese maličkou, Luther. We need to find shelter. We have to get out of the cold. Looks like it's been abandoned for a while. Tak asi rovně, nikam jinam to nevede. Už mi zase to nějak zaskakuje tady. Hele. Tady máme do toho. Funguje. No, to je docela děsivý, já už tě vyplý. Došel ti prout, baterky vybitý.
Jo, počkej, to byl on, jo, na koho jsem měl tady šanu, a? Kostlivec. This place is falling apart. Trošičku, no. It's not gonna be easy to find shelter. Trošku děsivej Luna Park. Hele. Musel trošku prohledat ten park, ne? Nebo ne? Asi jsme tady bez šance něco najít. Tu do opuštěného obchodu ještě něco tu je, hele, ještě jedna možnost. Aha, vstoupit do opuštěného obchodu, nic jiného tady není. Zkusím z druhé strany. Sakra. Tak jdem do opuštěného obchodu, no, nic jiného nám nezbývá teďko. Tak Martina Luthere, otvírej ty dveře. Počkej, okay. Já mám malíček jak ty ruku. To víš, to je hovaďák. Jedním brzem. A je to prej. Rána jak hovado. Je, yeah, zase Detroit Today, jdeme číst, jo. Jak tady ve 100 let starým parku může být prostě Detroit Today, jako. To už budou strašně staré zprávy, ne přece, tak kdyby tam ležely noviny. A nebo prostě to je plocha, jako zprávy, která se ti obnovuje, každý den se ti to aktualizuje, tak snad jako jsou zprávy na internetu, ne? Tak. Androidi už by je mohli mít v hlavě. Že jako chápu, že když je moderní doba, tak logicky teda máš jakoby časopis desku, která se ti aktualizuje s tím, co vychází. Takže jedno, jak dlouho tam leží, protože prostě bude stejně vždycky aktuální. Jestli to chápu správně. Zkontrolujeme Lutherovu tašku, zkontrolovat zbraň, nabídnout sušenku. There are some cookies left. Would you like some? No, I'm not hungry. Chudák. Třeba Alici připravit spaní. Počkej, tam jsem koukal už, ne, do toho, jo. Pravou už nic není, takže. Tady je nějaký obrázek. Krok za krokem, tyjo, pirejckou. Krátká vlajčička, dobrý. Tím se přikryješ. Dáme ti to pěkně ke krbu. Alice?
Luna Park, no, ztroskotali jsme docela dobře. Ale si se to líbí, že jsme v Luna Parku. No. Once we cross the border, we can start over. You can go to school. Maybe I'll find a job. We'll be like them. Like everyone else. As long as we're together, that's all that matters. Ta roztomilá malička. Let's get you to bed. Ještě zachumláme. Máme čím vůbec? Má jakou deku? Jo, má deku. Já jsem chtěla pusu. I should have one for you. This is a story about a unicorn that... No, not a story like that. Make one up for me. This is a story about a little girl. Who was tired of being afraid. She dreamed of being like all the other little girls, but she was different, and that made her very sad. Then she met a robot who was just as lost as the little girl. So they decided to run away together. Jaký stíny už se sebou jako malovat nebo co? They encountered great dangers along the way, but they were so brave that they escaped all of them. Along the way, they met a gentle giant. Něžný obr. Who promised to protect them. How does the story end? They reach the place they dream of and live happily ever after. Stories always have happy endings. Přesně tak. The real life isn't like that. To je rozumná malá, no. Jsi asi velká na pohádky, já už ti nic říkat nebudu. Alice mě bere jako rodinu. Chudák, ten neví vůbec, která by je. Já jsem teď koukal z okna. Velký příběh o tom, jak androidům narostlo srdce. Alice zachumána, promluv s úterem, tak pojď, pane útere. Chceš taky utěšit, uspat? She's a sweet girl. No, ve finále nám oběma bude poroučet ještě, protože jsme roboti. She's very brave. Do you remember anything from your life? Before Zlatko? No. My model was designed to carry heavy loads. I might have been a longshoreman or a laborer. Who I was doesn't matter anymore. It wasn't really me. It's still snowing. We have a long walk tomorrow. We better leave early if we want to avoid being seen. Kara,
Have you ever noticed anything about Alice? Yes, of course. She's a wonderful little girl. I mean, I don't know many little girls, but I think she really is special. Hovada, tak se uklidněte, kej kravál. Proč nemůžu jedničku? Just like you. Our name is Jerry. We were working here before the park closed. We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there. What are you doing here? We were looking for shelter for the night. We'll be gone tomorrow. A little girl. We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us. She looks sad. The last few days have been difficult. We have something to show her. Something fun. She'll love it. Does she want to see? Oh, I don't think she's in. Well, she should follow us then. Alice, I don't know if it's a good idea. Come on, Kara. I don't think you have any choice. Kde je z nich Jerry? Ježiši. Teď zase otírá o nohu. Jdem se kolotočovat. Paráda. The little one can climb on board. The carousel is about to begin. Rick a Morty, všichni jsou Jerry, jo, samý Jerry. Je. Jak se kolotočuje sama, chudák malá. To je, když mi letá tu Magora. Pustí, další kapitola hotová, ne? Asi. Nebo ne?